titulu vlastně vedoucí Městského turistického informačního centra bych chtěla říct, že v současné době vrcholí taková ta příprava na hlavní turistickou sezónu. Město Luhačovice je zřizovatel Městského informačního centra, které navštíví ročně 60 tisíc klientů. Zdaleka nejen o přípravě města na turistickou sezónu se hovořilo na tiskové konferenci konané v salonku kulturního domu Elektra 23. března. Řeč byla také o nedávno schváleném rozpočtu a investicích města, nebo o v Elektře aktuálně konané akci Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska. A také o některých dalších tématech. Mezi ta nejzávažnější patřily jistě restituce majetku potomků šlechtického rodu Serényů. Těm až donedávna bránil fakt, že Alois Serény, který jako poslední z rodu až do konce druhé světové války a těsně po ní působil na Luhačovickém panství, neměl po válce přiznáno československé občanství a tak vydání majetku bránili tzv. Benešovy dekrety. Vloni však v této věci potomci rodu obdrželi průlomové kladné rozhodnutí od úřadů a získali tak na navrácení majetku nárok. Podle dalších rozhodnutí zainteresovaných úřadů pak potomkům rodu muselo začít vydávat majetek také město Luhačovice. Do této doby bylo vydáno 125 hektarů lesů. Toto je jedna část, jsou to lesy, další část jsou pozemky, které jsou v městě, a to jsou pozemky, největší rozloha je zhruba části, jak jsem už hovořila o restauraci Mat, zadní části směrem v zahradní čtvrti, a tam je vlastně nákupní centrum Petmarket, tak v té oblasti jsou rozsáhlé pozemky. Zámek zatím ještě nebyl vydán, nebylo ani požádáno. Za další zásadní téma, k němuž se město na konferenci chtělo vyjádřit, je neutuchající spor s akciovou společností Lázně Luhačovice o financování jejího lázeňského areálu, který je ale veřejným prostranstvím. Pohled vedení města na věc prezentoval radní Marián Ležák. Před rokem přišli Lázně s požadavkem, aby město předalo kompletně údržbu lázeňského areálu, včetně dotčených pozemků. Po ročních vyjednávání a několika právních analýz jsme dospěli k tomu, že situace není jednoduchá, protože veškeré pozemky patří akciové společnosti, ale město tady nemá nejenom žádné pozemky, ale u daných pozemků neplatí ani městská vyhláška. Celý pozemek spadá pod režim kolonálního řádu, který zvýhodňuje zájemce a klienty akciové společnosti. Občané, pokud tam přijdou, přijít tam můžou, ale musí respektovat kolonální řád, zatímco hosté akciové společnosti zde můžou i projíždět, parkovat a využívat jiných výhod. Celá tato situace pramení z roku 1991, kdy město zažádalo v privatizačním projektu o převedení pozemků do své správy. Nicméně bohužel neuspělo a pozemky byly v rámci jiného privatizačního projektu převedeny na akciovou společnost Lázně Luhačovice. Od té doby přichází tyto problémy a řešíme, jakým způsobem se k tomu postavit. Dle právních posudků Svazu měst a obcí, soudního znalce, specialistu na veřejné prostranství, pana Kincla, či jiných posudků i vyjádření ministerstva zdravotnictví, je opravdu diskutabilní, jaký město k tomu má přistoupit, pokud zde žádná práva občané nemají a zároveň pozemky slouží ke generaci komerčního zisku soukromému subjektu. I přes tyto rizika a i přes tuto hrozbu, že to není plně v souladu s legislativou, město na úrovni zastupitelstvu nabídlo 1,5 milionu ve formě prací přes technické služby, které by investovalo do údržby centrální části lázeňské zóny, která slouží k promenádám a k procházkám. Je smutné a mrzí nás, že toto velkorysé gesto bylo odmítnuto a v současné době se požadavek ze strany lázní navýšil na částku 8 milionů. 8 milionů s ohledem na investiční možnosti ročního rozpočtu, kdy 15 milionů město dává do investic, by obnášelo naprostou paralýzu obnovy ostatních částí města, protože půlka veškerých investic by musela jít do lázeňského areálu. Navíc vypočtená částka je opravdu hodně, hodně kontroverzní. Zástupci města se snaží najít řešení, které povede ve shodě a nepovede nás soudnímu sporu. Nicméně, uvedené usnesení a daný návrh je maximum, co může město učinit pro Lázně z hlediska morálního, etického, legislativního a zároveň finančního.